V těchto dnech nastává ideální doba pro sběr hub a proto jsme vyrazili do ulic zeptat se vás, jestli houby jíte, sbíráte a kam je chodíte sbírat. No, já teda houby moc nejím, mě nechutnají, většinou jsem z nich dělal blbě, jediný houby, který jim jsou lisohlávky a teď jsme byli minulý týden s kamarádem se kouknout, ale zatím nerostou, tak zkusíme ještě tak za 14 dní, jestli něco najdeme, uvidíme. A kam chodíte, tady někam v Liberci, máte nějaký místo? No, většinou Bedřichov klasicky, a nebo do Vesce, do areálu, tam za to do lesa. A myslíte, že letos porostou, vypadá počasí ideálně na houby? No, já doufám, že jich bude co nejvíc, no. Jako pak tripy se schání špatně, takže jako světovat se zadarmo je perfektní. Chodíte na houby? No, chodíme. A našli jste letos něco? Našli. A kde, můžete tam prozradit, kam chodíte? No, v Jablonem. Pod Ještědem. A myslíte, že ještě bude počasí, že ještě porostou, nebo No, už já ne? si myslím, že 100%. Takže vyrazíte ještě? No, určitě. Nechodím. Nechodíte. A byla jste někdy, nebo jíte houby třeba? Jím, ale vzhledem k tomu, že je nezbírám, tak se jich moc nenajím. Teda někde na návštěvě. A jíte houby třeba? Málo. A jaký vám chutná, nebo jaký jíte, jaký máte nejradši? No nejspíš z lesa. No, ale na jaký způsob udělaný třeba? No na smaženici. No, chodím, no, někdy. A kam? Kam chodíte? Tady v okolí Liberce, tady jsou lesy všude přece, že jo. A myslíte si, že teď rostou? Ale já nikdy žádný skoro nenajdu, takže je to zbytečný. Já nevím, já chodím tak, no moje děti vlastní mě vezmou sebou na houby, ale já tak chodím si po lese. Takže to máte jako procházku. A mám to jako procházku. A umíte upravovat houby, vaříte je sama? Určitě umím. A na jaký Myslím způsob? si. No takový řízečky nejsou špatný, potom smaženička není špatná, no a tak. A myslíte si, že teď porostou houby, nebo že teď rostou, že je ideální prostředí, nebo vyrazíte ještě třeba do konce? Tak viděla jsem to v novinách, jakože rostou, ale sama těžko. A vaše reakce na Facebooku vám představí jako vždy Romana Prošková.